zkazíš všechno. Máš to do stanice kačero. Dosta rychlejší. Kdo se nezeptá, ten... Já jsem původně chtěl vlízt, ale chci to Příští stanice, muzeum přestupu na trasu A. Příští stanice, muzeum přestup na trasu A. Příští stanice, muzeum. Oh,
Rozkyly. Tak jdeme na rozkyly. Stanice? Rozkyly. Kamo? Thank you.
si nech ten telefon. Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Opatov. Stanice primátora Vacka. A mně přijde, že tohle 100 metrů úplně jiný, než jsme jeli na tom háčku, vej? Taky? Aspoň neměl tohle, teda to metro, kovy. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Ještě opatou.
Příští stanice, druhý byt. Typu EJS, kterou se můžete dále svést do stanice 11.